Zdeňkově přítelkyni rodiče zakázali antikoncepci, prý jen na sex, ještě malá. Co byste na to řekli vy? Zdeněk mi na SC Akademii Facebook napsal do zprávy. Dobrý den, je mi 17 a chodím s přítelkyní, která je 16 let. Problém je ten, že bychom společně chtěli začít sexuálně žít, ale rodiče jí nechtějí dovolit antikoncepci, protože je na sex prý ještě malá. No a kondom mi jako dostatečná ochrana nepřipadá. Oba jsme na první sex připraveni, ale bojíme se případného otěhotnění. Proto bych se vás rád zeptal, jak byste nám poradila tuto situaci řešit. Předem děkuji za odpověď, píše Zdeněk. No Zdeňku, to samozřejmě není lehká situace a já úplně z kraje chci velmi pochválit váš odpovědný přístup ke kontrole početí, protože je fakt skvělý, že si o celé věci povídáte do takovýchhle detailů a že o tom prostě uvažujete takhle zodpovědně. Pojďme si teď říct několik pohledů na věc. Budeš mít víc nápadů a budeš si třeba moci z té široké škály různých úhlů pohledu vybrat. Zdeňku, teď mi to promiň, ale začnu trošku absurdně a možná z tvého pohledu i nesmyslně. Tak mi to když tak promiň. Je nějaká šance, myslíš, že existuje nějaká šance, že by se rodiče tvé přítelkyně nemýlili a že třeba mají úplně správný pocit, že tvé přítelkyně ještě není na sex připravená? Víš, nebo třeba opravdu není a jen se vlastně tou větou o těch rodičích sama chrání, aby nemusela dělat rychlá rozhodnutí, která by jí třeba potom mrzela. Tohle je třeba také vzít v potaz, samozřejmě. Ono, já jsem začínala sama třeba v 15 a kdybych to mohla vrátit, tak klidně dnes tu dobu posunu ještě o pár let dál a možná je tvoje přítelkyně prostě chytřejší. Možná intuitivně cítí, že by klidně mohla začínat o něco později. Třeba si na to ještě úplně nepřipadá vnitřně jistá. Celé tohle je vlastně strašně citlivé téma. Nechci vůbec vnášet nějaké pochybnosti do vašeho vztahu, ale určitě by stálo za to o tom nějak velmi citlivě, delikátně, jemně a hlavně empaticky s tvojí přítelkyní pohovořit. Uvidíš, zdali bude ochotná, otevřená tomuhle dialogu a co se přitom vlastně dovíte. No, ale pojďme předpokládat, že jste skutečně oba připraveni, že je to váš konsenzus, shodli jste se na tom a že do toho chcete jít. Pak tedy opravdu netuším, co tvé přítelkyni brání si zažádat u svého gynekologa o nějaký druh antikoncepce, třeba i formou náplasti. Ano, samozřejmě existují studie, které říkají, že užívání, teda dlouhodobé užívání hormonální antikoncepce v jakékoliv podobě může ženám způsobit vyšší výskyt deprese, může hlavně, a to si myslím, že je možná důležitější, způsobit, že si vyberou pro život úplně jiného muže, který jim prostě tolik třeba po vysazení antikoncepce nebude vonět, než by si vybrali, kdyby tu antikoncepci neužívali. Takže to jsou dvě důležitá mínus, která zatím vycházejí z toho, co věda o dlouhodobém užívání hormonální antikoncepce u žen ví. Na druhou stranu je možné, že vám to užívání hormonální antikoncepce u tvé přítelkyně přinese prostě víc výhod, že má mnohem víc benefitů, které převáží ty nevýhody, alespoň v tomto období, a že by opravdu stálo za to jí začít používat, myslím tu antikoncepci, samozřejmě za předpokladu, že tvoje partnerka absolvuje testy na srážlivost krve, které by měla absolvovat zase s pomocí svého gynekologa a ty jí v tom samozřejmě můžeš nejenom emočně podpořit, ale můžeš jí s tím pomoci i finančně, což si myslím, že bude potřeba.
Já samozřejmě nepopírám, že z mého pohledu by bylo mnohem lepší, kdyby rodiče tvou přítelkyni instruovali o tom, jaké pohlavní choroby může třeba chytit při orálním sexu, nejenom při pohlavním styku, kdyby jí třeba sdělili, jak elegantně pomoci a hravě a být u toho třeba sexy, jak pomoci vlastně navléknout partnerovi kondom, aby vám to nepřipadalo jako překážka, ale vám to připadalo jako součást hry. Nebo kdyby tvůj potenciální tchán či tchýně vysvětlili tvé přítelkyni, jak je na tom se svou vlastní ženskou anatomní vzrušení, co jí pomůže dospět k jejímu orgazmu, že to tedy není úplně soulož. A možná by jí mohli poučit i stran nekoitálních technik, které by se vám oběma teď moc hodily. To všechno si myslím, že by bylo mnohem užitečnější než nablblé zákazy a informace o tom, kdo je na co malý, protože to v podstatě mě jako praktikovi zkušenému dává informaci, že její rodiče jsou z transsexuality hodně zastuzení a to nikdy není dobré. V případě je to vaše svobodné rozhodnutí, zdali se k užívání antikoncepce, ať už formou pilulek nebo náplastí, rozhodnete, na to už jste dost velcí. A máte i jiné možnosti kontroly početí. O těch dalších možnostech kontroly početí si budeme povídat hned za chviličku a i o její účinnosti. Ukážeme si graf, kde uvidíte různé podoby antikoncepce nebo ochranných různých technik, které vám pomohou kontrolovat lépe otěhotnění vaší přítelkyně. A také si řekneme, jak to vychází podle vědeckých prací s procenty selhání těchto metod. Tohle všechno si teď za chviličku řekneme na www.sex-cafe.cz, kde po registraci zadání e-mailu získáte týdenní přístup do našeho programu zdarma. Můžete si ozkoušet, podívat se na tohle video, ozkoušet si, jak celý program funguje a také, jak funguje vlastně celý náš systém online kurzu. No a pokud zjistíte, že vám týden je málo, anebo nás chcete podpořit v tom, co děláme, jak to děláme a možná už vám to přineslo nějaké příjemné výsledky a chcete se prostě učit dál, tak nám pošlete 99 korun a my vám usnadníme, umožníme přístup do našeho archivu na celé 2 měsíce. Máte spoustu času na další rozvoj. Takže pojďme se teď, Zdeňku, podívat na další možnosti antikoncepce, kromě hormonálních pilulek, a také na jejich účinnost a míru selhání. Pojďme si přepnout na www.sex-cafe.cz.